naše obrana zaspala. Obrovská chyba, kterou využívá Wilfried Bouma. Po dvou neproměněných šancích českého týmu se Holanďané z první vážnější akce ve čtvrté minutě dostali do vedení. Hned dva hráči stáli úplně neobsazení před brankářem Čechem. Výtečný míč. A i druhá přihrávka je perfektní a znamená to druhý gól síti Petra Čecha. Edgar David poslal perfektní pase popředu Robena a pro Nistelrooye už to potom byla vlastně prak obyčejná normální záležitost. Trošku to připomíná zápas v Bělorusku, který také přinesl velmi rychlou změnu. Baroš. Korda na 2-1! A ono to půjde, a ne že ne. Milan Baroš, tak jak jeho zvykem, vzal balón do své správy, prchl s ním přes 40-50 metrů, zamotal holandskou obranu. Ale upřímně řečeno, není se moc co divit. Koller. Milan Baroš využil perfektního sklepnutí Jana Kollera a srovnává krok na 2-2. Musí hrát Karlovi do běhu. Teď to chtělo o chviličku dřív. Heinz. Česká republika vede 3-2. Marek Heinz přinutil Van der Sára. A ačkoliv jsou čeští fanoušci v menšině, tak teď jsou jedinými, kteří jsou slyšet.